Něco se děje, ale Bůh ví co? Zvedni si blesk, zvedni si ho. Ty vole, dělám video. Žena Rogena. Radku, ber to video, bo ty vole, to je lepší než tady z toho foťáku, tyjo. No já už vím, tyjo. Jo, jde, v pohodě. Akorát říkám, že ty vole, jsem čumil, jak z toho mobilu je kvalitní video, tyjo. Čau. Ty točíš, ne? Pošle to na opačnou stranu. Pomalu, jste skvěle. Posílám dál. Na zdraví. Pojďte, pane trenére, přivíjte si s náma. Marta, pojď sem. Sorry? Oni mi říkali, že se vyhrá taková Osmocka! A do dna! No. Zítra na sračku. To není náš. No tak nejsem váš, Martina, děkujem ti. Holky první, to je krása. Zbyněk. Já myslím, že je často dopídáme na pokoje. Žán, přistavte auto. Jdeme. Vítry si dá. Kam jdeme? Tady přijde. Já tě dotočím. Já tady čekám. Vítry spí. Na holky! Dobre. Co to?